Čau. Máme tady challenge marshmallow, při kterým musíte dát po každý marshmallow do huby a potom říct čau Bany a pak další a čau Bany a tak dále. No. Ne. Do piči. No tak vidíš. To je první, jo? Tak jeden on mu zmizel, tak dej jeden mě. Ne, 3, 2, 1 teď. Čau Bany. Čau Bany. Čau Bany. Čau Bany. Takže jeden druhý. Čau Bany. Bergman. Čau Bany. Banyho. Bergman, jak to má celou zříčku. Jen další. No, buď. Čau Bany. Čau Bany. Čau Bany. Čau Bany. Kompenzovaný, kolísáme. A ukáž. No. Dělej. Čau Bany. Šéf, Merky, šéf. Čau Bany. Můžeš zase do konce. Ale jak ty drávaj, ne Filipe? Nesmí se takovou ta Merky, nekouši. Protože jak by ho bylo zubí, jak tam má svat jako. Čau Bany. 8, dobrý, ještě dobrý. To nebylo rozumět. Ještě jedno, Filipe. Čau Bany. Je to trošku blíž. Čau Bany. 9. Ty vole. On tě puše, vole. No, takže já jsem... Takže Merky 9. To je moc ty vole. Ty pe myslíš, co koukáme, vole. Čau Bany. Závidí si. Závidí, vole, ona ten koukáč závidí, je. To koukáš ty. Držko jedno, vole. Mám to vlastní, no. A točíme jiné tu píčku, vole. Čau Bany. To je kolik, 11? 10. Hej, pojďte jí nadávat, on ten přijel ten kluk dával. Já už si stříska, vole. Kde to je, vole? A to vypadlo, no, na tom píši. Kdo oběd? To je Čau Bany. Kolik jich má? 11? Já jsem dal 8, ty vole, úplně. Já 10, to já nevím. Oni si černou, víš, vole. To polikáš ne postupně. Celku, vole. Jak to tam urve, úplně. Hej, co? Já se nedám. No to pít, vole, rád. Hej, jako to nevypadá, že bych tam byl líbit. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. 8.